zaspievaš, tak máš 0 bodov a... No, poďme. Ale tak čo keď nemajú migy a nemôžu zaspievať? Majú mikrofóny obidvaja. Neviem, tak nech urobia niečo, no. Chalani, poďte. Potom druhá alternatíva je box medzi nimi. No tak chalani, poďme. OK, tak... Vtip, keďže nejakú nehlasíš, pesničku, tak si dá- hocičo. Tak si dáš... Tommy. Dobre, to stačí a teraz mašinka nám dá, čo môže zaspievať. A keď to bude lepšie, tak každý váš. A musí spievať, nie len púšťať pesničky. Máš na 3 sekundy ešte. Mašinka raz. Jede mašinka, poď 2. No poď, máš poslednú šancu. Poď, napíš si kill. No poď. OK. Takže Tommy, ty budeš takto zelený. OK, a vykrala. Presne, Gamal. OK, takže Tommy, máš takú výhodu, že ideš posledný. Takže BO, poď ešte raz. OK, Vladlavák, poď. Vladlavák. OK, máš TT, máme tu druhý fond. No. Dokázal jsem se vysvětlit na chvíli, že jsem hrál tu hru, bych dělal pohled to.
Jo, takže vy se budete všichni přímo to cestu do boxů. Takže tu celou čáru před vašima celama budete rovnou vyšet těm velkým vratům. Co je? No pojďte, čupu. No pojďme všichni, kdo běhnete přímo cestou přidržování. Jedečko se může jít hrát, jedno. No doběhněte, to dělej. Nezájem není přímá cesta. Není přímá cesta, nezájem. Takže kolik vás tu mám? Pustíte klávesnice tak, jak jste, akorát, že tady řezník ještě doplní. Že řezníku, díky. Pustíte teďka klávesnice. Neuvěřitelný rezník tu je. Boxovat moje příkazy a zákaz bude naplněn do 2 sekund. Kolik máš tu? Nemáš boxovat, to je -2, 4, 6, 8. Backgripovat jsem zakázal. WTF? Zdá se mi to, nebo jich tu mám 12? 2, 4, 6, 8, 10, jo, dobré. Takže vy si dáte první reakce na skok. Krása, ahoj Šarpo. Budete mi pustit ten klávesnic, jo? To je s vedečkou. Myslím, že tam je ten Captain Blood, ne? Čiže nikto z ním není, super. Budete za mnou a první čeká na posledního, já mu dám potom test. První čeká na posledního, budete ve velku přímo cestou. Nebudete to obcházet vůbec tudma, půjdete tudma. No, nezájem, já jsem to řekl. Naštěstí. Ještě všichni k mojím střelám. Šup. Tomí, pojď so mnou, Tomí. Pojď. Kusok. Šup, tady budete všichni. Tu chvíľku počkaj. Nebudete doplňovat duše k sobě. Žádné vůbec to neskoušeli. Ticho. Budete doplňovat duše k sobě. S mojím střelám za stěny. Budete doplňovat, dobré, máte na to 2 sekundy, protože jsem říkal. Krásně. No pojď. Jak zvěrou na... Končovat tému voda. Čup. Dobře, pust to klávesnici. Tomí, no tak. Pojď. Nevolal ho ešte Simon, tak pšt. A čo, ešte ho nevolal Simon? Si ještě může hrát. No vidíš, ha, Tom poď. Budu potřebovat tak... Ty vybírej pořadí... Počkej, já třeba vyberu... No běžte tam prostě všichni. Na tu věž. On to funguje len na smokoch. Všichni na věž, jdi zelený. No běžte všichni do toho. Keď hodíš smoky do bazéna, tak ti to urobí Ne, bublinky. neúčast, nebudeš mít prostě. A chcem nevedela, či to nerobia aj granáty. Určuje Simon nebo ty. Ajajaj. Prosím tě, budeš mi to krýt, jo? Ale že ti to nevidím, že to je minus. No dobré, nechám tě. Ten poslední asi tam vleze, a koho to nevyveze, má smůlu teďka. Koho to nevyveze, smůla. Tím řezníkem se mi to nechce vůbec, ale vůbec líbí. Dobře, takže kdo bude první? Napiš do tým toku. Johnny, skakej, máš za 2 sekundy. Jinak tě zabiju. Johnny, skákej.
no tak. Sakra, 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 sakra. Nenapadnij si. No choď už. No, dobrze, tak.